Takže čau lidi, já vás vítám u hry Shakes and Fidget a vyzvedneme si hospodu a půjdeme na věž. Auweis z Vidlákova. Drtíme. Dobře, dole. Chce nám líka. Pojď do toho. Drtíme jak nic. Dána už jsme nedali. Už vás to se nebude bavit. Vyhráli jsme. Podzemí. Ne, první stáváme quest. Ale opasek. Ne. Quest. Jak vidíte, jak můžete vidět, je právě XP event, takže víc zkušeností. Vylepším si věž. Berta. Tak. A jdeme na koláčka. Pořád ho nemůžu dát. Nemám na kunikundě. Rukavice na ní mám naštěstí a boty nemám. Takže k ničemu. Ty, perníčku, ty jak dáváš kritiky, ale. Nějaký silný. Ne. Kritik. Ten perníček pořád dává kritiky, to se nedá. Víte, nejlepší ten, ale málo ubírá. Jediný, já to tu vždycky zachráním. Vidíte, nic. Přesuneme se na S10, kde máme Giffyho, postavu od mého bráchy, takže vyzvedneme si quest. Jdeme do areny, Dom 04. To dá. Doufám, že to dáme. Ne, nedá. Tak a jdeme do věže. Ne, dáme si první quest. Já nevím, protože já vždycky chci jít do věže, ale ve videu vždycky. Ale počkejte, musím si dát quest. To je přednější. Tak. Tady to pořád nemůže dát. Má všechny v topce? Ano, má. Vylepšeme inteligenci, protože je to inteligenták. Tak a jdeme na vílu, která se jmenuje se dobromyslná víla. Spíš zlomyslná víla. Tak pojď. Kritik. Vidíte, pořád dává kritiky. Dobře, mák. A teď bude kunikundě dávat kritiky. Jako bych to neříkal. Vidíte, prostě pořád kritiky. Houby nemám, takže to je teďka o ničem. Podíváme se. Ale za chvíli jsme level up. Intka 440. Náhodek, cip. Stejné. Tak podíváme se do zbrojírny. Obratnost.
Lepší mám. A jo, to se díval. Přesuneme se na mimozemšťana na S10. Ukážu vám vécko. To než se naplní. Jo, jak jste si mohli všimnout, tak v minulém let's play jsem neměl tyto boty. To jsem porazil tady toho pana Gnoma a padly mi z toho tady tyhle boty. Rukavice. Ty mám pořád staré. Jestli byste chtěli další videa z Happy Wheels, tak mi klidně napište do komentářů. Rád natočím. Staj. No, jak si můžete všimnout, tak nemám to. Tigra, mám koně a tady na to. Mám jednoho přátele. Ukážu vám cech. Jak si můžete všimnout, jsem v jiném cechu Heaven and Heal. Vůdce tady tento Morgoth. Kouzelník. Skoro full epic, jenom kdyby měl tu zbraň, tak je full epic. A jinak ukážu vám sekírku. Tady u jednoho lukik. Tady tu napíšu jim pozdravte do videa. Já vím, že je to moc to pozdě, ale to nevím, já vždycky zapomenu na to. Pozdravte. Poslední bitva, ukažte. Jo, to je to Heroes of Gods. It is. Vůbec nevím už, co mám mluvit, protože dneska mám nemluvící den. Doufám, že ta hudba v pozadí bude slyšet. Protože jsem to zkoušela. Nevím. Zdá se mi to moc taky neúčinné. Ukážu vám moje bráchu, v jaké pozici. Tady. A ukážu vám ještě Nituse. Tady je Nitus. Nitus tady nemá ještě hotového koláčka, si myslím. Nitus je fakt dobrý let's player. Ježiš. Chtělo by to novou zbraň. No, prostě lepší. Čaropod. Inteligence. Ne, nech to být. Ne, a na toho. Na magického Marka. 429. Tyjo, proč mám dneska takové náhody? Ještě je stejné. Tady vidíte, že nepozdravil Vůhu. Ferrari F1. Vaše bojovníci se vyčerpají. Síň slávy SF Michal. Vylídneme si někoho v arence. Tak zkusím tady tohle. Ferest. Ten by mohl jít dolů.
Fullback na 3 staty. Hochu, jak vidím, si dost slabý. Takže tě možná dám. Tak, napíšeme Forest. Tak a jdem. Chtělo by to, ať dám kritik. Taková halus! Dostaneme se na S10. Takže já myslím, že by pro tento díl to bylo vše. Mějte se hezky a čau!